Hezké odpoledne, vážení přátelé. Od mikrofonu vás srdečně zdraví a vítá Iveta Richtaříková ze studia Lípa Praha, Svobodného rádia a spolu se mnou je pro vás připraven pořad letem světem internetem, který dnes začneme článkem z protiproudu parlamentních listů, který vyšel včera pod titulkem Česká role ve sporu o Irán, co udělá naše diplomacie, démonizace ke škodě všech, není přítelem ani nepřítelem. Jaký jej vlastně chceme? Velký obchodní i bezpečnostní potenciál na naše zájmy dohlížejí jiní. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Jiří Kobza se zabývá íránskou otázkou z české perspektivy, odkrývá další související informace a klade otázky, na které by nejen naši volení zástupci měli najít odpověď. Co to vlastně děláme tomu íránu? Neslyšíme z médií nic jiného než o nutnosti dalších a dalších sankcí proti této obrovské zemi, o tom, jak je nebezpečná, jak hrozí jaderným programem a další propagandu. Nicméně Evropská unie se překvapivě k americkým sankcím staví zdrženlivě. Proč asi? No, při obratu 15 miliard eur ve vzájemném obchodu EU Írán za rok 2017 a vzhledem k íránské ropě a plynu se trocha zdrženlivosti vždycky vyplatí. Nezapomínejme také na celková finanční situace EU tak asi na celkovou finanční situaci Evropské unie, která má opravdu daleko k jakémukoliv optimismu. Spíše pro pobavení uvádím, že kvůli všem možným omezením obchodní obrat České republiky s Íránem, který do roku 1989 přesahoval 500 milionů tehdejších dolarů, v posledních 20 letech zřídka přesáhl 100 milionů dolarů. Naše zákazníky postupně přebírají konkurenti z ostatních zemí EU, zatímco nás plácají po ramenou, jací jsme správní bojovníci za lidská práva v Iránu s tím, že by rádi věděli, komu jsme dodávali ty obráběčky, textilní stroje, kompresory, generátory, traktory, lovecké zbraně, sklo, porcelán a tak dále a tak dále. A že by to tedy rádi vzali za nás. Pod titulek Ruháního cesta. Takže vztah k Iránu určuje mimo jiné i obchodní obrat 15 miliard eur obratu EU versus 97 milionů USD obratu s Českou republikou za rok 2017. Základem českých úvah o Iránu ale musí být primárně rozumové hledisko. Jaký Irán vlastně chceme a proč? O co jde? Vláda umírněného klerika Ruháního hledala cestu k dialogu se Západem při zachování íránské bezpečnosti a otevření obchodních vztahů. Uzavření jaderné dohody bylo přijato v Íránu s úlevou, že snad konečně nastanou standardní vztahy, obnoví se obchodní spojení s Evropou a život se zlepší i pro obyčejné íránce. V Iránu to chápali jako potvrzení správnosti politiky Ruháního o vedení dialogu se Západem. Ale ouvej, nechval dne před večerem. Jednostrané vypovězení smlouvy, Američany, podtrhlo Ruhánímu i jeho spolupracovníkům židly a nesmírně posílilo radikální křídlo kléru, stejně jako vedení islámských revolučních gard. Je prezentováno i chápáno jako důkaz, že Západu nelze věřit, že smlouvy nedodrží a že Irán bude mít pouze to, o co se sám postará. Včetně vlastní bezpečnosti. Je tedy všeobecně jasné, že nejde o jadernou smlouvu jako takovou, ale o to, kdo bude nejenom v USA, ale i v Iránu vládnout po dalších volbách a jaký bude mít Irán postoj k dialogu se Západem. Koho na Západě tedy vypovězení smlouvy v Iránu posílilo a koho oslabilo? Komu na Západě tento vývoj vyhovuje? Kdo na tom vydělává? Podtitulek Česká role. Lapidárně lze říci, že nyní je volba mezi tím, zda chceme s Iránem diskutovat přes stůl anebo přes smířidla. Co si vybereme? Jde o to, jakou roli v této globální hře hraje Česká republika. Překvapivě velice důležitou roli na jazíčku vahách, respektive roli jazíčku na vahách. O co že jde? O dávno nefunkční, naprosto zbytečný a politicky velice špatný lex Busher, jímž byly na nátlak americké ministrině Albrightové zakázány dodávky pro jadernou elektrárnu v iránském Busheru. Šlo o zakázku ZVVZ Milevsko v objemu 4,5 miliardy korun. Nyní ve sněmovně i v zahraničním výboru probíhají bouřlivé diskuze o tom, zda tento vyhořelý a zbytečný zákon zrušit či nikoliv. V obou případech jde totiž o důležité politické gesto. Zrušení zákona posílí umírněné, no tak vidíte, že se s nimi dá mluvit? Trvání na něm ale naopak posílí ostré hochy. Vidíte, jaký jsou proti nám, že ani tohle jim nestojí za zrušení a může v uvozovkách dorazit umírněné kruhy v současném přerozdělování moci. Důležitou otázkou je, jak, pokud vůbec, toho česká diplomacie, vedená Janem Hamáčkem, dokáže využít. Pokud vůbec. Pravdou je, že pokud této pozice česká vláda dokáže rozumně využít, odraz nejenom na mezinárodní scéně, ale i na vnitřní íránské politice bude velice markantní a bude mít dalekosáhlý efekt v budoucnosti. Iránci totiž navíc dobře vidí osudy zemí, které uvěřili ve v uvozovkách vývoz demokracie a protože za sebou mají 8000 let civilizace, musíme počítat i s tím, že za sebou mají i 8000 let moudrosti a politických zkušeností. Takže se i ze zkušeností Afghánistánu, Iráku, Líbie, Sýrie a dalších poučili a jsou velice opatrní na to někomu věřit. Pro Českou republiku je Írán daleko důležitější než řada politiků a novinářů, kteří společně na Írán čtí oheň a síru. Vůbec je schopna pochopit. Jo, aha, než řada politiků a novinářů, kteří společně tští na Irán oheň a síru je vůbec schopna pochopit. Pár nejdůležitějších hledisek. Při závratně rostoucí produkci narkotik v Afghánistánu je íránsko afgánská hranice první hranicí, kterou tato narkotika na cestě k našim dětem musí překročit. Je tedy naším nesplaceným dluhem vůči našim dětem a vnukům, že je před drogami nechráníme všemi prostředky. Tato zahraniční mise by totiž na rozdíl od těch ostatních měla smysl a přímý dopad na situaci v České republice. Proč tedy Íráncům v tomto boji nepomáháme? Navíc Irán jako šířský stát je naším přirozeným spojencem v boji proti sunickému terorismu. Kolik je pro Českou republiku takto důležitých zemí na světě, není jich mnoho. Podtitulek. Co chceme? Je tedy jasné, že budoucnost Iránu a budoucnost České republiky mají několik společných faktorů, které je dobré mít na zřeteli při vytváření české politiky vůči Iránu a při snaze o pochopení iránské pozice a zájmů. Irán není náš přítel, ale ani nepřítel. Má co nabídnout ze svých zdrojů i obchodní příležitosti. Mohl by být pro Českou republiku, Stejně důležitým obchodním partnerem, jako je pro ostatní státy západní Evropy. Mohl by živit mnoho podniků u nás. Jako přirozený spojenec v boji proti sunickému terorismu má důležitý vliv i na bezpečnost v Evropě. Další otázkou zůstává, jaký Irán vlastně chceme tím my, myslím Česká republika. Další otázkou je, jak se česká vláda zachová k Iránu. Bude dodržovat uzavřené smlouvy? Schová se ve svém rozhodování za EU? Nebo se schová za USA? Dokáže přesvědčit Iránce, že dodržíme smlouvy, že se nebudeme držet vzoru Mohameda a jeho porušení smlouvy s Al-Hudajabíje? Chceme předvídatelný stát s centrální vládou anebo stát rozvrácený občanskou válkou mezi kmenovými náčelníky, jako v Líbii? Osobně jsem pro stát, který má silnou centrální vládu, o které každý ví, kam směřuje a se kterou lze dojednat platné dohody. Podtitulek Otázky. Jenže je zde další mezinárodně politický faktor, nutnost vnějšího nepřítele v závorce fiktivního, hypotetického nebo skutečného, jako záminka utažení vnitřní bezpečnosti, jako základ totalitních vlád. Proto je Írán široce mediálně prezentován jako úhlavní nepřítel všech a zdroj rizika v regionu. Tato imič slouží totiž nejenom jako strašák, ale i jako záminka všem vládcům v okolí, akcím proti vlastním nespokojeným obyvatelům. Dokonce to funguje i v Evropě, 4000 km daleko, jak jsme zažili u nás v aféře kolem amerického plánu instalovat vysoce výkonný radar v Brdech na údajnou ochranu před íránskými raketami musím přiznat, že propagační argumentace, jak íránští záložáci se chystají raketami ostřelovat Brno, byla obzvláště povedená. K mému zděšení se celá řada vlivných lidí při nejmenším tvářila, že tomu věří. Je zde tedy několik paralel s výbojem v celé oblasti. Touha některých velmocí po trvalém konfliktu mimo své území, po možnosti propagandistického využití vytvořeného íránského nebezpečí, zkrátka po zachování otevřených fondů na zbrojení a tajných fondů nakryté akce v závorce Irán Gate. Kamže to asi jdou ty afgánské drogy, kterých neustále raketově přibývá? Ví tady vůbec někdo, jaký Irán vlastně chceme? Jaký Irán nám povolí? Bez pochyby to nebude ten, který by byl výhodný pro Českou republiku. Na zájmy České republiky totiž dohlíží někdy pouze naše vláda, která ovšem rozhoduje jako v tom vtipu, kdy se manžel ptá manželky. Myslíš, že mám ještě žízeň, abych si mohl dát pivo? To byl článek od pana Jiřího Kobzy, a ještě jeden protiproud z dneška, tentokrát je autorem článku pan Karel Striček. A není to z dneška, ale ze včerejška ten článek. Šok pro washingtonské bažiny a jejich média. Za Trumpa se žije líp. Proč demokraté sobtí vsteky? Levičáci nepřejí blaho vlastní zemi. Jak se zbavit prezidenta? Jedině bez voleb. Karel Striček popisuje zlepšující se atmosféru mezi obyčejnými lidmi ve Spojených státech za prezidentování Donalda Trumpa a naráží na co si velmi příznačného o místní v uvozovkách kavárně. Neexistuje zatím jediný číselný ukazatel, jediný měřitelný fakt, který se v letech 2017 a 2018 v USA zhoršil. Když se ten nenáviděný kapitalismus nechá být, znovu opakovaně pokolikáté už produkuje výsledky. Podtitulek Kdo jezdí po Americe ví, že... Když se ocitne ve fabrice, na farmě, mezi řidiči kamionů, mezi podnikateli na seminářích, mezi manažery v čekárně u lékaře, cítíte blnu nového opatrného optimismu a konečně znovu zrozenou víru ve svou budoucnost a budoucnost země. V prezidentovi vidí někoho, kdo sice střílí od boku, ale bojuje za jejich zájmy a za zájmy země. Dále, každý, kdo jezdí po Americe, ví, že když se ocitne v mediálním prostoru na humanitární větvi univerzity v Silikonovém údolí u San Francisca, v New Yorku nebo v socialisticky laděných státech typu Massachusetts, tam je většinově nálada na bodu mrazu a panuje infarktová naštvanost. Za prezidenta se stydí a nejradši by přepsali ústavu a nechali to jiného prezidenta převzít hned teď. V závodce slavný výrok v uvozovkách experta na levicovém kanálu MSNBC 18.7. v 6.01 ráno. Převzít, nezvolit jiného, prostě převzít moc. Ale to jsou jen subjektivní argumenty. Někomu jednoduše vyhovuje to, jinému ono. Podtitulek? Data. Není ale jednoduché spochybňovat nebo ignorovat data, zvláště data, která se nehodí. Proto je o nich v opozičně orientovaných médiích třeba co nejzarputileji mlčet. Výsledky hospodaření jsou klíčové k rozhodování. Zda si společnost může nebo nemůže dovolit náklady a investice navíc. Čísla hovoří bez emocí, nestraní ani doleva, ani doprava. Napříč všemi důležitými společenskými kategoriemi a ekonomickými ukazateli není jeden, který by se za poslední dva roky v USA zhoršil. Jen několik čísel zůstává na znepokojivých hodnotách. Federální dluh roste zhruba stejným tempem jako od roku 2005, tedy žádné zlepšení ani zhoršení. Náklady na školy a zdravotní péči rovněž rostou stejným dlouhodobým tempem. Mezi nejdůležitějšími ukazateli nicméně najdeme většinou výrazně zlepšené hodnoty naposledy viděné v 80. a 90. letech 20. století, ale i nejlepší hodnoty v historii nebo obrat z negativního vývoje k lepšímu. Hrubý domácí produkt USA vzrostl ve druhém čtvrtletí 2018 o 4,1 za roky 2017 a 2018 o průměrná 3 Předchozích 16 let byl průměrný růst méně než 2 Americký export vzrostl ve druhém čtvrtletí o celých 9 Negativní saldo obchodní bilance se snížilo o 50 miliard a od roku 2017 se postupně snižuje. Stačilo jen nastavit odpovídající tarify. Začít vyjednávat rovné podmínky obchodu a zrušit nesmyslné regulace házející firmám klacky pod nohy. Podtitulek: Co se mění? Vyjednávání rovných podmínek v obchodě pokračují, včetně severoamerické zóny a včetně práce na dohodě mezi USA a Evropskou unii o nulových vzájemných obchodních tarifech na všechno zboží, kromě aut. To jsou dobré zprávy pro všechny, kromě těch dychtících po přerozdělování tarifů státem. V roce 2017 a prvních šest měsíců 2018 bylo vytvořeno 3,7 milionu nových pracovních příležitostí. Procento nezaměstnaných menšin, konkrétně afroameričanů a hispánců, bylo už na začátku roku 2018 nejnižší v historii USA a stále klesá. Procento nezaměstnaných žen se historickému minimum blíží. Počet lidí pobírajících dávky ve formě food stamps, kuponů na jídlo, klesá meziročně o více než 5%. Od začátku roku 2017 klesl asi o 4 miliony lidí. Počet vražd v Chicagu zůstává vysoký, ale v roce 2017 se snížil o 16 oproti předchozímu roku a dosavadní průběh v roce 2018 zatím slibuje další podobné snížení velmi vysoké násilné kriminality. Byla zachována možnost zdravotní péče pro všechny, zrušena povinnost si zdravotní pojištění kupovat. Obě strany, jak demokrati, tak republikáni, dosáhli svých hlavních cílů, ale nikdo neoslavuje, i když přiťuknout si na oslavu posunu pozitivním směrem by měli všichni. Měli by si to vzít jako návod pro spoluexistenci, moudrý kompromis a konání toho, za co si je lidé, platí, jejich ega by to ale nejspíš nepřežila. Bylo sníženo daňové zatížení pro firmy i jednotlivce, mající za následek nejen nižší daně, ale i vyšší mimořádné prémie, které si firmy mohou dovolit platit produktivním lidem místo odevzdávání peněz do Washingtonu. Podtitulek Pravá tvář demokratů. Socialistka Nancy Pelosi z Kalifornie nazvala populární mimořádné prémie, které firmy spontánně nabídly lidem v uvozovkách, tak to nazvala tedy ona, házením drobků, které nic neznamenají. Průměrných tisíc dolarů na osobu je prý drobek podle socialistů, kteří ve svých šrajtoflích mačkají miliony, které vydělali předstíráním toho, že jim jde o chudé. O ty chudé, kterých za jejich dobu u válu přibyly v zemi miliony, ne-li desítky milionů. Drobky by nejradši viděli na hromádce pod jejich kontrolou, přetavené na kupón na jídlo výměnou za hlas u voleb. Ekonomická vyspělost není a nebyla v popředí zájmu demokratů. Podle kritérií současné extrémní levice byl i John Fitzgerald Kennedy konzervativní kapitalista. Billu Clintonovi nemohli přijít najméno za přebytkový rozpočet. Současná garnitura šéfů demokratické strany a jejich věrné ovečky jsou obyčejní socialisté, kteří se cítí třídně nadřazeni a nenávidí alternativy. Slovo v uvozovkách demokrat a spojení demokratická strana nevystihují jejich myšlení a činnost. Podle nich se člověk musí uvědoměle, nesvobodně, tam je to ne v závorce, rozhodnout pro tu jedinou správnou volbu a splynout s davem, jinak je označen za když mají lidé z čeho žít, nepotřebují rady a pobídky od všeználků. Svoboda je prevít, zajištění lidé se normálně sami postarají o sebe, své blízké a svoji zemi. Ve svobodné zemi jim i ekonomická síla umožní žít podle svého vyznání, svých zájmů, svých rodinných tradic a nikdo jim do toho nemá co kecat. I když jsou jejich názory a životní styl odlišné od ideálních představ samozvaných moudrých. Když už jsme u těch společenských dat, koeficient naštvanosti liberálních snílků poslední dva roky jednoznačně roste. Sobecky si přejí, aby Amerika pod Trumpem neprosperovala. Ať už jsou ale subjektivní pocity jakékoliv, podle čísel to najednou zase začíná v Americe normálně fungovat. K nelibosti demokratů a jejich dolary zainteresované mediální ozvěny. Tak to byl tentokrát docela hezký pohled na Spojené státy americké pod úhlem ekonomických ukazatelů a samozřejmě, že. Přesto přeze všechno, co politické garnitury, které vedly USA, světu, provedly, zejména vzhledem k jejich soustavným výbojím a okrádání všech na planetě, pokud možno, tak samozřejmě Americe, americkému. Obyvatelstvu, američanům, americkým lidem prosperitu přejeme. A je to nejen proto, že bychom byli přející, ale i proto, že velká nestabilita v USA by samozřejmě se odrazila v nestabilitě všech, prakticky v nestabilitě celého světa. A teď USA zase z té horší stránky. Článek, který si přečteme, vyšel na serveru časopis pomlčkašifra.cz 10. srpna. Vesmír je přeplněný a nepřátelský. Vytvoříme tam vojska, která zajistí naši převahu, oznámil americký viceprezident Pence. Viceprezident Spojených států amerických Mike Pence ve čtvrtek oznámil, že cílem je zajistit pro USA vojenskou převahu i ve vesmíru. Plán na vytvoření struktury kosmických vojsk, která budou představovat šestou složku americké armády po pozemním vojsku, letectvu, námořnictvu, námořní pěchotě a pobřežní hlídce, musí ještě schválit kongres. Američané ale nebudou zatím bojovat s mimozemšťany nebo bránit invazi vetřelců, ale cítí se ohroženi Ruskem a Čínou a tak chtějí mít převahu. Zřejmě platí známé jak dole, tak i nahoře. Mike Pence dodal, že dřív byl podle něj vesmír pokojný a nekonfliktní, teď je ale přeplněný a nepřátelský. O tom, jestli bude poté, co tam vytvoří američané vojska bezpečnější, lze vzhledem ke zkušenostem s jejich politikou dosti úspěšně pochybovat. Člověk by si řekl, že stačilo to, co napáchali minimálně od roku 2001, kdy začali svoji válku proti který sami vytvořili tady na zemi. V rozvratu je celý Blízký východ, 17 let válčí američané v Afghánistánu, bojují v Iráku i v Africe a všude, kam jejich vojska vkročí, nastává počase chaos. Pokud je to vše tragická schoda okolností a neschopnost, je to smutné neodhadnutí vlastních možností. Jestli je ale chaos a rozvrat jejich cílem, pak je vesmír dalším logickým krokem a cílem. Nadešel čas napsat novou kapitolu v dějinách našich ozbrojených sil a připravit se na příští bojiště, kam budou povoláni nejlepší a nejstatečnější američané, aby odvrátili a potlačili novou vlnu hrozeb proti našemu lidu a našemu státu řekl viceprezident Pence slovníkem rudého práva deníku The Washington Post. Kongres musí jednat a vytvořit tuto novou sekci, která bude organizovat, cvičit a vyzbrojovat kosmické síly Spojených států, dodal. A kolik to bude stát? V příštích pěti letech v uvozovkách jenom 8 miliard dolarů přepočtu asi 177 miliard korun, což je obzvláště komická představa, když uvážíme, že se ve Spojených státech amerických hroutí infrastruktura a země je na pokraji bankrotu, přičemž její dluh přesahuje astronomických 21 bilionů dolarů. V USA žije v současné době minimálně 41 milionů lidí v regulérní chudobě. Ti určitě ocení, že je jejich vláda plánuje za stovky miliard válčit ve vesmíru. Autorem článku je pan Milan Vidlák, časopis Šifra. A ještě jeden článek z dneška, také ze Šifry, a tuším, že také od pana Vidláka, ano. Katolická církev v americké Pensylvánii podle Velké poroty spolu s Vatikánem dlouhodobě kryla stovky pedofilů ve svých řadách. Na svědomí mají tisíce dětí. My, členové této velké poroty, potřebujeme, abyste tohle slyšeli. Začíná skoro 900 stránková zpráva, kterou zveřejnili členové poroty v úterý po skoro dvouletém vyšetřování sexuálního zneužívání v pensylvánských diecézích římskokatolické katolické církve po dobu více než 70 let. Škála zločinů sexuálního charakteru je více než pestrá, pokrývá všechno, co si dovedete i nedovedete představit. Nejenže ubližovali kněží a další zaměstnanci dětem, ale používali i velmi kreativní způsoby, jak nechutnosti utajit. Jeden úchylný kněz dokázal například znásilnit sedmiletou holčičku během doby, kdy ji šel navštívit do nemocnice, poté co jí vzal Mandle. Jiný výtečník si nechal od devítiletého hocha provádět orální sex a poté mu vypláchl ústa svěcenou vodou, aby jej v uvozovkách očistil. Další kněz přiznal znásilňování chlapců, ale dotčeně odmítl, že by zneužil i dvě dívky, jak mu bylo kladeno za vinu. Nemají penis, argumentoval. Nejbizarnější případ, který již zavání hodně černým humorem, spočíval v tom, že když už konečně jeden z knězů rezignoval na svou funkci kvůli množícím se stížnostem na nevhodné chování dětem, požádal své nadřízené, asi stejné zvrhlíky, o doporučující dopis do dalšího zaměstnání. Dětského zábavního parku Walt Disney World. Velká porota. Byla tím, co vyšlo najevo, tak otřesena, že ve své zprávě používá velmi silná slova a neschovává se za obvyklou diplomacii a korektnost. Popisuje to tak, jak to je. Kněží znásilňovali chlapce a děvčata, a jiní služebníci boží nejen, že s tím nic neudělali, ale celé to kryli po desetiletí. Monsignorové, biskupové, arcibiskupové i kardinálové, ti všichni byli kryti. Mnozí byli dokonce povýšeni. Na druhou stranu, pokud je někdo úchyl a chce to zakrýt, případně se stáhnout z dohledu a schovat za vznešenost, církevní prostředí je zcela ideální, protože pod svícnem je největší tma. Vypečený byl třeba otec Gráf, který svým obětem na otázku, proč jim to dělá, odpověděl, že je to v pořádku, protože je nástrojem Boha. Za 45 let ve službě toho musel tento nástroj Boha stihnout hodně. Církev o tom samozřejmě věděla, ale když se to provalilo, vše popřela či bagatelizovala a otce gráfa kryla dál. Když byl konečně zatčen v roce 2002 za zneužití 15-letého kluka, zemřel v uvozovkách po nehodě během čekání na proces v texaském vězení, konkrétně ve vězeňské nemocnici poté, co si údajně zlomil kyčel. Možná mu někdo pomohl. Každopádně otec gráv, už co by služebník boží, naštěstí dosloužil. Pochvalu za tohle od boha dostal jen stěží. Zpráva uvádí, že takovýchto samozvaných služebníků božích, kteří se za boha schovali, aby mohli provádět ty nejodpornější zločiny, bylo jen v šesti pensylvánských diecézích na 300. Možná by bylo jednodušší vždycky vyjmenovat ty, kteří pedofilové nejsou. A teď, vážení přátelé, jeden článek z hlavních zpráv z 20. července, o němž si nejsem jistá, jestli jsem ho četla nebo ne. Já sama jsem si ho četla určitě, ale myslím si, že do pořadu se mi nedostal z nějakých důvodů. Tak ho přečtu znovu. Při nejhorším jste ho už slyšeli, tak doufám, že mi to odpustíte. No a týká se to právě pedofílie. Zaznělo na diskuzi liberálů: Pedofílie je přirozená sexuální orientace, stejně jako heterosexualita. Pedofily musíme respektovat. Znovu se ukazuje, o co liberálům jde. Salámovou metodou se snaží lidem vštípit do hlav, že zvrácenosti od výmyslu světa jsou normální. Už jim nestačí homosexualita, transsexualita, gender ideologie. Nejnověji se snaží dosáhnout toho, aby lidé akceptovali i pedofily a uznali jim jejich v uvozovkách práva. Podobu diskuze TEDx je to jako TED a malé X, Miriam Hajneová z univerzity ve Würzburgu prohlásila, že pedofílie je přirozená sexuální orientace, stejně jako heterosexualita. Informoval o tom portál www.caltronpol.com Podle současného výzkumu je pedofílie neměnou sexuální orientací, tvrdí Hajneová. Stejně jako například heterosexualita, nikdo se nerozhodne být pedofilem, nikdo nemůže přestat být jím. Rozdíl mezi pedofílií a jinými sexuálními orientacemi spočívá v tom, že žít s touto sexuální orientací skončí katastrofou. Je naší zodpovědností, abychom ukončili negativní pocity ve spojitosti s pedofily a abychom s nimi zacházeli se stejným respektem, jako zacházíme s ostatními lidmi. Měli bychom přijmout, že pedofilové jsou lidé, kteří si nevybrali svou sexualitu. Měli bychom přijmout, že pedofílie je sexuální preference, myšlenka, pocit a ne čin. Měli bychom rozlišovat mezi sexuálním zneužíváním dětí a pedofílií. Neměli bychom zvyšovat utrpení pedofilů tím, že je vyloučíme, obviníme a že se jim vysmějeme. Celou přednášku Miriam Hajneové si můžeme tady pozřít, čili podívat se na ní. Na hlavních zprávách je video s tou přednáškou. Takovýto názor však není ojedinělý. Různí liberální aktivisté už otevřeně volají po tom, aby byla pedofílie akceptovaná veřejností a aby pedofilové měli stejná práva jako lidé s jinými sexuálními orientacemi. Salámovou metodou ustupují i psychiatři. V roce 1973 Americká asociace psychiatrů APA eliminovala homosexualitu ze seznamu mentálních chorob. Nedávno se zase jistá skupina psychiatrů zúčastnila sympózia, kde se navrhlo, aby se pedofílie definovala na novo a aby se osoby k ní inklinující od nynějška definovaly jako osoby přitahované maloletými, čili neplnoletými. Pedofil je podle nich příliš tvrdé slovo a má negativní konotace. Tento pojem se tedy postupně v uvozovkách zkrášluje, aby se stal společensky akceptovatelným a tím pádem neškodným alternativním životním stylem. Už v roce 1998 APA publikovala zprávu, která tvrdí, že negativní vliv pohlavního styku dospělých s dětmi je přehnaný a že drtivá většina mužů a žen sexuálně zneužívaných v dětství nepotvrdila závažné negativní důsledky. Tak vážení přátelé, toto je lež jako věž, protože je to přesně naopak ti lidé tím trpí a trpí celý život, pokud nemají štěstí, že se jim podaří toho zbavit a většinou ta cesta k tomu zbavit se toho je velice trnitá, takže lež jako věž. A ještě poslední odstavec článku, dva kanačtí psychologové prohlásili, že pedofilie je stejná sexuální orientace jako homosexualita. Van Giesegem, psycholog a bývalý univerzitní profesor v Montrealu, řekl členům parlamentu, pedofilové nejsou jen osoby, které páchají špatný skutek v tom či onom, oni jsou jednoduše tlačeni k tomu, k čemu jsou tlačeny i osoby v případě homosexuality. Víc se dočtete zde a tady je odkaz. Autorem článku byl nebo je Samuel Gdovin. Takže jede to na plné obrátky, přesně jak jsme se toho obávali, že po homosexualitě přijde pedofílie na řadu k tomu, aby byla zavedena. Do života a to naplno a se vším všude. A skutečně to nabírá obrátek. Nedávno jsem vám přinesla informaci o tom projektu nějaké mladé ženy. Šárka, myslím se, jmenuje, která na YouTube. Uveřejnila rozhovor s pedofilem, který měl právě v tomto smyslu obhajovat tyto lidi, ale ve skutečnosti tedy si myslím, že každého, kdo má ještě takové normální, soucitné lidské chování a zdravý rozum, tak každého musel pobouřit, protože z toho rozhovoru jasně vyplynulo, že ten člověk byť tvrdí, že pouze sleduje videa, tak ale mu není cizí zabývat se a sledovat videa s těmi nejodpornějšími náměty. A na hlavních zprávách ještě zůstaneme, dnes vyšel článek s titulkem Sasko je další spolkovou zemí, která má zájem o záchytná centra pro migranty. Kompetentní sledují podstatný cíl. Po vzoru Bavorska chce i Sasko vytvořit záchytná centra pro migranty žádající o azyl. V Drážďanech jsou už plánované dvě takováto zařízení. Pro mě nejsou záchytná centra novými institucemi, ale probíhajícím procesem, uvedl saský ministr vnitra Roland Wöller, CDU, podle agentury DPA. Cílem jsou kratší asilová jednání nebo řízení a právně zabezpečená rozhodnutí. Podle deníku Die Welt by Sasko chtělo mít svá záchytná centra pro migranty na dvou místech v Drážďanech, jedno na Hamburgerstraße a druhé na Dresden Hammerweg. Postupně se zařizují do provozu. V každém z nich je možné ubytovat 500 až 750 osob, ale časem by se jejich kapacita mohla zvýšit až na 1500 míst. Je také možné, že soudní stížnosti týkající se žádostí o azyl se budou vypavovat přímo v záchytných centrech, ale je na soudu, Zda se k tomu přikloní. Podle webu n-pomlčka-tv spolkový ministr vnitra Horst Seehofer si stěžuje, že jiné spolkové země, hlavně pod vedením SPD, jsou proti zřizování záchytných center, která by vyřizovala příchod migrantů, asilové rozhodnutí, společnou distribuci nebo případný návrat do země původu. Premiérka spolkové země Poriní Falcka a podpředsedkyně SPD Malu Drejerová se domnívá, že záchytná centra pro žadatele o azyl požadovaná ze Hofrem jsou zbytečná. Říká, že v Poríní Falcku jsou přijímací zařízení Správně řízená a všichni zainteresovaní a úřady pracují pod jednou střechou. A tady se celé procesy nejrychleji. Vyřizují. Sasko je tedy zatím jedinou spolkovou zemí po Bavorsku, která zakládá záchytná centra s cílem urychlit asilové řízení a tím i deportaci migrantů, kteří nemají právo na pobyt. Bavorská záchytná centra jsou určena pro přibližně 1000 až 1500 migrantů. Tak. Uvidíme, co se z toho vyklube z těch záchytných center. Nejspíš to, že budou usilovat o to, aby co největší počet těch migrantů zpátky přehodili na zemi nebo do země, ze které přišli, a to bude bohužel Česká republika. Další článek z hlavních zpráv z dnešního dne. Blíží se poslední fáze syrského konfliktu. Set je francmen na portáli National Interest načrtl obraz vývoje, který američané očekávají v Sýrii. Po dobu 1. srpnového týdne zřídila ruská vojenská policie osm pozorovatelen podél golandských výšin na hranici, která byla ustanovená v roce 1974 po skončení bojů mezi Sýrií a Izraelem. Těchto osm pozorovatelen symbolizuje konec bojů v Jižní Sýrii. Poslední skupina protiasadovských rebelů byla poražena a občanská válka, která se v této oblasti začala v roce 2011, skončila červenci 2018 obnovili syrské vládní jednotky hranici s Jordánskem. V srpnu 2018 už většina rebelů souhlasila s ukončením bojů. Velká část rebelů se začlenila do řad syrských ozbrojených sil. Přibližně 10 tisíc rebelů se odsunulo do Idlíbu, kde míní i dále pokračovat v boji proti Asadovi. Je zřejmé, že budou muset bojovat i proti svým Bývalým spolubojovníkům, kteří se začlenili do řad syrských vládních sil, protože Damašek se chystá k ofenzívě s cílem vyčistit Idlíp. Asad získal díky Rusům a Iránu značný vojenský potenciál a sebevědomí. Za poslední tři roky se syrská armáda změnila v moderní vojenské seskupení. Momentálně je syrský konflikt. Horký ve třech oblastech, které jsou pod kontrolou tří velkých koalic. Východní břeh Eufratu kontrolují USA a jejich spojenci, na severu se etablovali Turci a centrální část Sýrie je pod kontrolou Ruska, Iránu a Sýrie. Syrská občanská válka, která začala v roce 2011, se v podobě boje proti asádovských seskupení proti vládním silám skončila. Rebelové byli poraženi a válka nyní vstupuje do nové fáze, kterou ovlivní rozhodnutí v Moskvě, Ankaře a Washingtonu. Rusové, Syřané a Iránci brutálně vyčistili na územích pod vládní koalicí ISIS. V oblasti pod kontrolou vládních sil dnes zápasí o holý život přibližně 1% islámského státu v porovnání se stavem před necelým rokem. Skupiny ISIS v oblasti jihozápadní Sýrie, Jarmuku, v syrské poušti byly zlikvidovány. Čištění ISIS pokračuje i na územích pod kontrolou americké koalice, kde se nachází stále ještě území o rozloze přibližně 100 km čtverečních, které islámský stát drží u moci. Cíl syrského režimu je zřejmý. Sýrie chce obnovit kontrolu nad celým svým územím, s čím v Iránu a Moskvě souhlasila. Syrská suverenita musí být obnovena podle Moskvy, Damašku a Teheránu v plném rozsahu. Otázkou je, jak dlouho bude trvat Damašku, než tento svůj cíl splní. Cílem Damašku je i vyčistit Turky a Američany, ne vyčistit, ale vytlačit. Bývalý americký velvyslanec Robert S. Ford je však zvědav, jak si s tímto problémem poradí Moskva, protože jedno je chtít a druhé je uskutečnit je mnohem schůdnější představa, že se podaří Damašku upevnit své postavení vůči Turecku jako vůči USA a Kurdům na východě Eufratu. Turci už v minulosti jasně ukázali, že chtějí v severní Sýrii působit dlouhodobě. Vedou je k tomu dva důvody. Prvním jsou kurdové a druhým jsou syrští utečenci, kteří žijí na území Turecka. Turecko investuje do Jarabulu, Afrínu a Albabu a Turci by byli nejraději, kdyby po téměř 75 tisících uprchlíků, kteří se z Turecka vrátili do Sýrie, následovali nebo tito, kteří se tam vrátili, zřejmě myšleno, následovali jejich příkladu i další syřané, kteří žijí v utečeneckých táborech na tureckém území. Momentálně je otázkou, jak skončí připravovaná vládní ofenziva v Idlíbu, protože na tom závisí, kde se nakreslí červená čára a zda Severní Sýrie bude mít dobrý statut jako Severní Kypr. Nebo se podaří Damašku dostat i líp pod svou kontrolu? Spolupráce s Damaškem podmíní i to, jak se bude řešit kurdská otázka. Turci považují IPG za teroristy, propojené s kurdskou stranou pracujících PKK. Ale IPG jsou součástí proamerických kurdských sil. Napětí v otázce Kurdů se už dotklo i. Turecko-amerických vztahů americký ministr zahraničních věcí Mike Pompeo a jeho turecký kolega Mevlit Gavutoglu se sice dohodli na sestavení 22 nezávislých hlídek sestavených z amerických a tureckých vojáků, které se snaží v Mambidži s cílem zabránit horké fázi konfliktu mezi Kurdy a Turky. To však může být rychle změněno. Vztahy mezi USA a Tureckem jsou značně napjaté i kvůli jiným faktorům, než jsou kurdové. Turci obvinují USA z pokusu o převrat vůči Erdoganovi, odmítají propustit amerického pastora Andrewa Bransna a požadují vydání tureckého opozičního politika Gilena. Vztahy kazí i snahy Ankary koupit ruský systém PVO S-400. Pokud by USA opustili východní Sýrii a toto území by ovládly syrské vládní síly, zredukovalo by to s určitostí i aktivity Turecka na severu. Americký ministr obrany James Mattis dne 27.7.2018 ve Washingtonu uvedl, že boj proti ISIS ve východní Sýrii bude trvat déle. Američané nemohou připustit, aby po jejich odchodu se ISIS znovu zaktivizoval. Totální likvidace ISIS se pravděpodobně Protáhne na delší dobu. USA tím získají čas a budou moci i dále tlačit na Asáda, kterého považují za nedůvěryhodného. Takže nejpravděpodobnější scénář vypadá tak, že USA se pokusí zmrazit syrský konflikt a zabránit přílišnému zesílení syrského vládního režimu a Iránu. Stejně tak je pro USA výhodné podržet Kurdy, v jejich konfliktu s Turky. Co se týká obnovy Sýrie, USA mohou participovat na obnovování území na východním břehu Sýrie. Do USA vykazovaly jen minimální snahy o rekonstrukci území v Sýrii, Raka však vyžaduje vysoké investice. Už dnes je ale zřejmé, že Irán a Sýrie vyvolávají nestabilitu mezi arabskými kmeny na východním břehu Eufratu, kde se zvyšuje napětí mezi Araby a Kurdy. Cílem Damašku a Teheránu je gerilovými útoky vyhnat Američany z tohoto území a oslabit. Ku. Urdy. USA uvažují o obrovských investicích do východní Sýrie. Jde o podobný plán jako v roce 1991, kdy USA v severním Iráku podpořili vznik kurdské regionální vlády. Američtí instruktoři by pomáhali budovat kurdské ozbrojené síly, které by potlačovali extrémismus, díky americké přítomnosti by se tak podařilo oslabit iránský vliv na území Sýrie, protože strategickým cílem USA a Izraele je oslabování iránského vlivu v celé Sýrii. Také je nesmírně důležité oslabit iránský vliv v Iráku, Iránský vliv v Iráku, kde místní Kurdové utrpěli porážku, takže Bagdád s íránskou podporou kontroluje velkou část bývalých kurdských území. Aha, tak teď nevím, jak jsem to četla, ale jde o oslabení íránského vlivu v Iráku. Je to nějak splynulo najednou dohromady ty dvě, ta dvě slova tedy a tím pádem jakoby i ty dvě země. Spoléhat se na to, že rusové přesvědčí Iránce, aby se stáhli, je nereálné. Postavení USA v Sýrii se však v porovnání s minulostí stalo O mnoho těžším, američané, kteří v Sýrii bojovali proti ISIS, našli pozoruhodné spojence, vstupem Ruska do konfliktu se však situace začala postupně měnit. Turecko-historický spojenec USA vyhrocuje svoje vztahy k USA. Podpora Kurdů znamená, že se zhoršují vztahy i mezi Američany a syrskými Araby. Také se zhoršila situace v severním Iráku, kde oficiální Bagdád značně s íránskou pomocí oslabil postavení Kurdů. Poslední fáze syrského konfliktu proto bude mít diplomatický i vojenský závěr USA. USA investovali do ženevského procesu, který však nikam nevedl. Rusko investovalo do astanského mírového procesu, který vyvrcholil sérií deeskalačních dohod. Rusku se tak podařilo odříznout USA od dalších diplomatických jednání v Sýrii ve spolupráci s Iránem a Tureckem. Takovýto stav je však pro USA nepřijatelný. Tak to byl rozbor situace v Sýrii, jak to tam momentálně vyhlíží. Budeme si muset ještě počkat, jak to celé dopadne. A vážení přátelé, já se tímto s vámi loučím. Naše dnešní letem světem internetem končí. Já vám přeji krásný večer a zároveň děkuji Martinovi Dukátovi, který dnešní pořad nebo oba moje pořady odvysílal. Mějte se moc hezky a brzy opět naslyšenou, a to brzy bude už zítra, respektive ještě dnes večer v rámci kulturního večera a dalšího pokračování hery o trůny, ale ty nové pořady budou zítra opět. Naschledanou!